Vítám vás zpátky na Route 32, kde se společně vydáme do Union Cave. Já ještě tady předtím rozbiju kámen a vezmu si tam schovaný item. Sigsang. Kouknu, co to je. To je rolnička. Aha. Ta dělá to, že když ji dám Pokémonovi, tak on vlastně pokaždý, když utrží v boji nějaký zranění, tak se trošičku vyléčí. To není vůbec špatná věc. Tady to mrzkne Mišákovi, pač nic nevydrží. Jinak mimo záznam jsem si byla tadyhle už trošku zarybařit. Mám tady vlastně, jak si můžete všimnout, udici. Tady. Pravo. A chytla jsem si zatím jenom Magikarpa. Možná, že toho Grado se nakonec budu používat ještě. Ještě uvidím. Takže nás tady čeká cesta skrz jeskyni. Kde toho vesměs moc novýho taky nežije. Ale jsou tady nějaký trenéři. A nějaký itemy k nalezení a pozbírání. Jinak tady žije teda kromě ratát a zubatů klasicky samozřejmě, tak tu žije ještě Onyx na 5% a Geodude. Jinak přemýšlela jsem taky trošku o svojí strategii, co se týká toho chytání a expení všeho a všech. Protože mám obavu, že tím, že vlastně budu sebou furt tahat nový a nový Pokémony a nebudu se věnovat tomu, jakoby, tomu základnímu týmu, se kterým bych potom chtěla nějakým způsobem bojovat třeba o odznaky. Tak mám právě jsem měla obavu, že by mohli být všichni až moc slabí, to znamená, že já si ty Pokémony, který mám vyloženě jenom na Pokédex, budu trénovat úplně zvlášť, nebudu je teď sebou ani tahat. Maximálně budu pak třeba dělat to, že budu mít třeba 5 svých hlavních a jednoho na to expení, to ještě taky záleží na celkový skladbě toho týmu. V současné době teď ani jako jinou možnost moc nemám, takže teď zatím to bude tak, jak to je. Ale potom začnu už opravdu sebou vodit a trénovat hlavně ty podstatné. Když máš světlo, nemusíš se bát žádný jeskyni. Když jsi silná, nemusíš se bát ani mýho Pokémonního týmu. Jestli jste si všimli, tak on na mě použil nějaký útok, který způsobil to, že se mi Pokémoni samovolně vyměnili. A měl Vulpixe, ten se mi líbí. A mám pocit, že se pak i dá někde sehnat. Ale pak nevím teď vůbec kde. No to hra nás tam dovede. Koho na tebe? Já přemýšlím, když bych si nechytila ani Geoduda, ani Onyxe, tak který kamenný nebo zemní by mi ještě zbyly. A nechte se mi zase ale používat, když jsem tenhle ten tým měla. Vlastně já jsem teda měla Onyxe v té původní hře, co jsem hrála předtím. Jenomže u toho Geoduda to mě štve, že na ten úplný vývin do toho třetího stupně na Golema je potřeba výměna a tu možnost já tady prostě nejspíš nemám. A to mě fakt jako irituje, že bych nemohla toho Pokémona dostat do té posledního fáze. Což se teda vztahuje i na
na Pokédex, že mi tam zkrátka něco chybět bude. Tak to bych mohla zkusit chytit, to bych snad nemusela zabít takhle na jednu ránu. Tak, ještě ti zkusím dát jednu. No, výborně, tak. Výborně. No, už toho moc nemám teda. Budu si muset obnovit zásoby, což se hodí, protože až vylezeme z Union Cave, tak dorazím do města Azaleathoon, kde sídlí již zmiňovaný výrobce Pokébalů. To znamená, že hnedka se mi povede zúročit ty nasbírané aprikorny. Nebudem, vyšlem. Aha, tady máme nějaký útok a já hned schválně zkusím si sundat ty boty. Tady pak se mi povede projít bez menších útoků. Tak vyměním. Tadyhle dopředu. Kdy možná mám trošku začít trénovat toho. Nejpa. Se naučí nějaký elektrický útoky. Ono. Mě to vždycky fakt strašně irituje, když prostě elektrický Pokémon nemá žádný elektrický útoky. O, kdo by si to pomyslel? Že tu někoho potkám. No, přesně to samé mě irituje i na tom Garadosovi, protože já, až toho Magikarpa vyvinu, tak bych jako docela toho Garadosa asi i použila. Jenomže mě na něm právě strašně irituje to, že on prostě strašně dlouho trvá, než se naučí nějaký vodní útok vůbec. To je strašný. Tak, Chico, listovou břitvu. Ještě jednou. To ještě nezachrání chlapče. Tak. Tak. Ani nevím, na kolikáce se Chico vyvine. No, budu to mít překvapeně hold. Tady jde náš tady vyvine. Že jo, myšáku? Bloudí očima po okolí. Tak, co tu máme dál? Ty jsi na cestě do Azaleathy, ty viď? Tak se na to koukneme, jestli se tam dostaneš. No to je... Dobrý, tady nějaký chlap přepadne holku, ty ve skyni. Je to takhle naprodovo známý. Mě zajímalo, kdybych prohrála, tak co by mě hodla udělat teda. Tak, Chico, Chico, tady se vyřádíš. Tady je zase třeba pro změnu výhoda mít travního, případně nějakého vodního, protože kamení a zemní pokémoni neradí trávu a vodu. A tyhle ty cestovatelé mají hlavně tyhle ty. Já si takhle tímhle tím changováním na XP myšáka. On si taky fakt teď nevybavuju, na kolikáce on se vidí. Já se hnedka kouknu. Na 20, až to bude na dlouhý lokte. A mohla bych zkusit bojový útoky? No, ty oni taky nevědí. To jsem
jako nikdy nepochopila, proč kamenný Pokémon, jako na jednu stranu to má smysl, a na druhou stranu to smysl nemá. Nepochopila jsem, proč kamenný Pokémoni mají útok, který snižuje elektrický útoky, když jsou proti elektrice už tak jako tak imunní. Ale na druhou stranu chápu, že elektrický, teda že kamenný Pokémon dokáže prostě se obklopit bahnem, jo. To samý vodní Pokémon prostě dokáže jakoby nějak zvlhčit to okolí, že klesne síla těch ohnivých útoků, ale jako na vodního ohnivý útoky taky dvakrát nepůsobí, tak taky jako moc nerozumím teda smyslu, ale vidíš. Tak jen do něj šáku. Ne, co se týká těch přezdívek, když si nevyberete hnedka na začátku, že ho pojmenujete, tak pak to jde v jednom městě, kde bydlí nějaký name writer, nebo jak se to čte, a ten vám umožní ty přezdívky dát. A nejsem si jistá, jestli jdou i měnit. To zjistím, až tam dorazím. Angelo nějaký. Čau, jsem Angelo, všechno v pohodě. Trávím svůj čas s mojí Goldiny, jo, to je ten rybář. Doufám, že nezapomínáš taky občas zavolat svojí mámě, co tebe do toho. Komu já volám? Ježišmajne. Tady si s dovolením seberu jeden tajný item, o kterým jsem si vybavila, že tady je. A hned to zrovna i pokebal, tak se mi hodí. No nevím jak vy, ale já mám teda pocit, že opravdu dojdu dál bez těch bot. Tyhle zubati neustále matou mý pokémony. To je na vyskočení z kůže. To jo. Ty jejich matoutý paprsky fakt dokážou člověka naštvat. Tak mi se zatím povedlo chytit jenom zubat, že jo? Ještě jsem... No, já narážím teď na samý trenéry, no tak bude, bych něco chytla. Nevím. Aha! To je ta rovnička. Akorát jsem si mě nepřišlo, že by se vylečila, to se schválně. Oj, tak rejte. Schválně. Teďka by měla to trochu vylečit. Když asi se zraní tím jedem. Tak. Kousanec, výborně. Kousanec je docela silná věc. Tak co zahodíme? Takže fokus nechci. To je jeden z těch útoků, který podle mě akorát držou. Tak co tu máš ještě jednoho, co dáme. Kofry, tak hnedka to zkusíme. O, krásné. No jo, léčí to sice asi dva životy, ale... No několikrát i ty dva životy můžou zachránit situaci. Tak. Hlup. No, Žáka už se stává celkem dobrý Pokémon. Tak já se mrknu, jestli nemám náhodou nějaký berry proti otravě. Berry tady, ale tady nemám vůbec žádný. Tak použijem hodný lift. Máme tu. Superball, a výborně, samý pokeball, to se hodí. Kdyby náhodou na mě něco skočilo, když už nic nemáme. Máme nejhorší v těch jeskyních, že člověk opravdu snadno dojde do nějaký uličky, kde nic není a musí se zase táhnout zpátky. A nejhorší je, když
si zapomenu, nebo to nevím, a nevezmu si sebou Pokémona, který umí ten určitý move, jako třeba to sekání nebo plavání. A to by mě vždycky mohl čerzí, když bych se musela se tou celou cestou brodit zpátky a jít si pro toho Pokémona, který to umí, a zase jít naspátek tam, kde jsem to potřebovala. To mě vždycky dokáže čerzit. Jsem si taky kolikrát říkala, proč to prostě nemohli třeba udělat tak, jako je ona je jako strašně krásný, že prostě používáte ty Pokémony i na okolí a nejenom v boji, no. Ale proč by to prostě nemohli udělat tak, že když stejně ten kat prostě dostanu někde za odměnu, ten útok, co umí sekat ty stromečky, tak proč bych prostě nemohla dostat za odměnu nějakou mačetu a mít to jako item a prostě se prosekávat všude a bylo by úplně jedno, jaký mám sebou Pokémony. To samé při hledání Pokémonů jsem procestoval celý svět. Sbíráš taky Pokémony? Tak to seš můj rival. To víš. To samé třeba to surfování, jo. Proč bych nemohla prostě místo surfu, i když to je teda silný útok, to zase jako musím uznat, tak bych klidně brala, že bych vypasovala, já nevím, motorový člunek, nějaký navigovací nebo něco. Protože fakt některý ty, jako proti surfu nemám nic, to je opravdu velice silný útok, ještě k tomu je i hromadný, takže když dojde na nějaký double boje, tak krásně spláchne oba dva nepřátelé, takže tam jako lečím, nic nenamítám, ale prostě je spousta jiných těch útoků, který si myslím, že by klidně mohly být, právě řešený těma věcma, jako mačetou a nalezení na skály potom, a nevím, nějaký pro vás, no, proč bych to nemohla mít. A nebo, když už teda by jako ty chtěli, aby se používali ty Pokémony na to prostředí, no tak proč by mi nemohl v jeskyně posvítit jakýkoliv ohnivý nebo elektrický Pokémon, proč musí mít úplně jeden nějaký extra speciál, flash, blbej nějaký. No nic, to jsou takový moje úvahy jenom. Jsem si tak trošku zanadávala, no. Jej, jdeme. No, aby snížil už tolikrát a tak, že tady už jako fakt málo nic nezvládne. Tak pojď tady, už si dlouho nebyla venku. Ukaž mu začet toho. Loket. On tímhle tím zývá, ale člověk vždycky získá ještě jedno kolo navíc na útok. A pokud bych ho se mi ho povedlo sundat v tomhletom kole už, tak by mi ani neusnulo, což se nepovedlo. Jej, jdeme ne, s tebou to bude na dlouhý loktek, tak koukám. To je taky vodní Pokémon, ale o toho teda fakt zájem nemám. Vajno se mi nelíbí. A dobrý. To je jedno, prostě ho nechci. Ježkové zraky. Šup, Tyro. Dej mu pěknou. Dej mu kritikál. Tak. No. Aspoň za to máme. Aspoň za to má moje ove level. Tak co tady ještě je? Když slyšet úplně jak dupe. Se ani nedivím, že na ní někdo skočí. Jo, jo, takže bych se zkusila teda chytit. Přišel, co ty na to? Zkus ho. Rock smošnout. Tak nic, tak dostal kritik. Kritikálem. Tohle je šikovný. Zabije ho, ještě se nebo zabije, no, umládí do bezvědomí. A ještě se stihne vyléčit. Tady máme života budič. No a jsem venku. Tady je route 33.
kde neustále prší. Naberu nějaký aprikoko. Černý a růžový. Ale nechci tak. Nechci to. Už je nastydlá celá. Konečně jsem se dostala ven z té jeskyně. Byla tak velká, než, teda byla větší, než jsem si myslela. Ještě než jsem mohla všechno prozkoumat, tak jsem se unavila a musela jsem jít zase ven. No. Mě to překvapilo celkem, že jsem se dostala ven rychleji, než jsem já myslela, teda zase pro změnu. Come on. Prošla jsem tu cestu, ten tunel, ale stálo mě to spoustu energie. Ne, ještě mu zbyla spousta energie, tak je to správně. Tak jo, tak uděláme rychlý proces. Jo, ono ten déšť taky zasahuje do boje, jak jste si mohli právě všimnout. To znamená, že kdyby tady byl nějaký vodní Pokémon, tak by to zesilovalo jeho vodní útoky. Zdá se, že jsi měla víc energie než já. No, on by tady bude chtít dát číslo telefonní, protože on potom mi může zavolat, když se bude vyskytovat tam nějaký Pokémon vzácný, ale já ho nechci. Protože na to potom existuje jiný způsob, jak tyhle ty Pokémony získat, tyhle ty vzácný, takže... Ale to já vám potom ukážu, natočím nějaký speciál, jak se hledají Pokémony vzácný. Tak, co pak se nám to tu děje? Co to má znamenat? To nevíš, s kým mluvíš? No, s týmem raketáků přece. Tým raketáků, že už by neměl vůbec existovat, říkáš. No to je snad vtip. Tým raketáků je aktivnější dřív, než kdy byl. Teda, je aktivnější, než kdy dřív byl, jestli jsem neřekl blbost předtím. Před 3 roky jsme si se přechodně rozpustili, ale teď máme náš velký comeback. Sen našeho vůdce Giovanniho bude už brzo skutečností. Ale do toho ti nic není. Nech mě na pokoj. Se vždycky líbí, jak jsou ty raketáci tak strašně jako sdílný všechno a vyžvaní, prostě kdo je jejich vůdce. A... Tady není nic k vidění. Stojím tu na stráži, aby někdo náhodou nemohl spadnout do té studny. No, nejsem strašně hodnej. To víš, že vůbec. Tak já si jdu nejdřív vylečit. No? No ale vyleme se. A překvapení, strašný, nikdo to nečekal. Nechci, poleze. Teda poleze. Poletí do počítače v cukuletu. Já ho fakt nechci. To je ale šikovný, už to zjistil. Hej Finn! Už jsem to slyšel, no to seš dobrý, to byly takový rány až tam. Takže z vajíčka se skutečně vylíhnul Pokémon, no. Já věděl, že je na tebe spolehnutí. Tobě svěřit to vajíčko bylo přesně to správný. Ještě mě naštiv. Chtěl bych rád vidět, co se z toho Pokémona vylíhlo. No jo, no. No, takže to mimo jiné znamená, že si ho teda musím nechat teďka u sebe ještě. Ano, to se musím zase táhnout celou tu cestu zpátky, no tak toho vás ušetřím teda. To já si tam dojdu. Mimo záznam. Jenom teda, můžeme, ještě vám můžu ukázat tadyhle počítači, co teda zatím všechno mám.
Takže tady mám teda Magikarpa. Toho hodlám používat teda patrně, pravděpodobně. Tady můj hopíček milovaný, to je můj nejoblíbenější Pokémon. Ale jenom v této formě nechci ho vyvíjet. I když budu se muset pak chytit ještě nějakého asi jednoho, abych měla teda ty data zatracený, ale jinak tohle si nechám, jakože miláčka. Jo, a tady je Zubat, ten je pouze na vývin. No a pak tady mám Ekanze, Bellsprouta a Centreta. Ještě mi chybí ten Wooper. A by možná mělo být z těch lokací snad asi všechno. Tak než tam vyrazím, tak já tady zajdu za výrobcem. Tady mu ukradnu aprikokos hned. Nebo dala do zdi. Tak. Všichni sloupouci zmizeli, co když je unesli nějací zlí lidé? Co? Ty jsi kdo? Aha, takže ty jsi Finn. Jsi tady, protože chceš, abych ti vyrobil nějaký pokebaly? Tak, to je mi líto, ale to musí počkat. Znáš tým raketáků? No, to nevadí. Bude se ti líp spát, když je znát nebudeš. Ale vy... Jádřím se snadno, já ne teda. Tak. Tým raketáků zneužívá nevinné pokémony pro jejich pochybné činy. Tyhle lidi jsou fakt strašní. Vlastně se před 3 roky rozpustili, ale teď... No, teď přesně tahle banda teď odřízla všem sloupoukům ze studní ocasy a dostali se tak ke zlatu. Teď si nejsem teda úplně jistá, jestli to je fakt pravda. No, něco tam odřízli určitě. Ale já teď tam na ně vletím a udělím jim lekci. Vydržte, sloupouci. Starý Kurt spěchá na vaši záchranu. Kdyby jim řezali ocasy. No oni rutin jsou taky nějaký pruty, ale co by to mělo společného s loupoukama? No cesta ke studni už se otevřela. Já nejdřív dojdu k tomu profesorovi ukázat to, tohoto Gepiho teda a pak se sem vrátím. Takže jsem na místě učení. Takže ukážu tu strašnou slávu. No ne? Myslel jsem si, že se z toho vajíčka něco vylíhne. Kde pak je ten Pokémon? Musíš mi ho jednoznačně ukázat, co se z něj vylíhlo. Mankote, ty ho nevidíš, tak ti ho musím dát tady pod nos. Bum, ano. Tak už ho vidíš. Jo, to jsem ráda. No ne, co je tohle za Pokémona? Nemůžu si vzpomenout, že bych ho někdy v životu viděl. Tak už tomu rozumím. Co mi mistr Pokémon na tom telefonu chtěl říct. To nás přivádí k legendárnímu Pokémon... No nic, na to zapomeň. Ale jedno je jistý. V budoucnosti můžeme od tebe očekávat ještě spoustu neuvěřitelných věcí. To je všechno tak strašně hustý. Tady máš znamení mého díku. Erikstein! Když ho Pokémon drží, nebude se už dál vyvíjet. Takže můžete třikrát hádat, kdo ho dostane. Samozřejmě ho dám Hopíkovi. V pořádku, Finn. Hodně úspěchů na další cestě. A nezapomeň mi pomáhat s mým výzkumem. Koukáme do obličeje. Tak já se tady vylečím. No a teď se teda vrátím opět tam na to místo, kde jsem předtím skončila, to znamená až do Azalea City, nebo Town. Takže jsem zpátky v Azalea City a vajíčko jsem, nebo už vylíhlý vajíčko jsem odložila do počítače a hodlám teď trénovat někoho jiného. Nesmějte se. A tady máme tu studnu a tam se vydám v příštím záznamu. A do té doby můžete přemýšlet
nad otázkou, kolika keťáků se vejde do jedné studně. Tak zatím, čau.